to není moje, to je tamhle pána, ale až to, já nevím, než tam přijde. To není moje. Ne, ne, ne. Vy nemáte žádnou živnici? Proč máme část tak seděl? Nevím. Já už jsem tady popka. Přijde přijdu zpělý poprvé. Oni mají ty žítičky, až odcházejí domů, víš? Jo. Přichází bez žítiček a odchází s žítičkama.